Čau. Ahoj lidi, dneska tady vlastně zahrajeme, budeme tady dělat posvícení smutně, normálně, pak ovčáky smutně a pak normálně. Sabča nám tady bude zpívat hlavně jako, a já teď budu hrát. Takže Sabi, jdeme do toho. První. Co je za té posvícení? Smutně, pak normálně, pak ovčáci smutně a pak normálně. A pak ještě veselé budeme, jestli to Áňa mě dovolí? No to teda nedovolím, hele, takže 3, 4. Takže teď normálně. A teď ovčáci smutně, ale 3, 4. Takže, a teďka normálně 3, 4. No, takže to bylo pro dnešní video vše. A vidíte ty rozdíly? Napište do komentářů a like, odběr A zvoneček a follow, jestli můžete. Tak čau!